Teď nám volal manažer, že máme natočit 100 000 videopozvánku od Leva. Co k tomu máš co říct? No já vám chci říct jenom, že hrajeme na High Jumpu. Já nevím to datum, to bude 2.38. Já bych pokračoval v té videopozvánce. Hele, mě baví to, že při příležitosti 25-metrových skoků do vody skupina PSA, tady doleva, která má už 20 let, bude hrát na 20-letým výročí High Jumpu. Takže to je poměrně dost dvacítek. My už jsme 40-tníci teda. Já doufám, že tam budou 20. A uděláme určitě, holky, uděláme Miss Mokrý tričko. A já budu předseda poroty. Ty bys mi udělal podle mě Miss Mokrý kraťasy. A uděláme Král placáků ještě. Takže High Jump pečeš se. Hrajeme tam v sobotu PSH na High Jumpu v Římě žijících. Čau.